Tak, ty už se nemůžeš dočkat, viď? Jo. Máme tady pár hraček. Tady už se snažil někdo dostat. Jdeme to rozbalovat. Jo. Čau, ahoj. Kam jdeš? Ona nechce sedět na tebe. Ona už je dospělá slečna. Takhle chceš bejt? Jo. Ale nemůžu se dočkat to malý mimino. Jak se dočkáš Vánoc? Ty vlastně ještě nevíš, co jsou Vánoce, tak ty máš Vánoce každý den, viď? Ahoj lidi, tady Tary, Stáňa. Ahoj. A Ajka, řekni ahoj. Ahoj. Ale koukni sem koukej. Ahoj. A vítejte u dalšího unboxingu hraček z Vyše. Hraček pro malou A. Prostě jsme se rozhodli, že lidi budeme dělat radost, protože jsme rádi, že jí máme a rozmazlujeme jí. Všichni to píšete, že jí strašně rozmazlujeme. Co si o tom myslíte? Komentujte, když tak. Jdeme na to, pokud se vám video bude líbit, lajkujte merch na enjoythemoment.cz. Promiň. Ty vole, jak sedíš na těch nůžkách, natoč si to. Natoč si to, takhle jsi na tom seděla. Tady je to rozbalené dole. Tady tu má i telefon. Ariánko, já vím, že je to Mordor, takhle čekat. Ale já za to fakt nemůžu, já to nebalil tentokrát. Já už to nedávám. Ariánko, vidíš ty nervy? Vidíš ty nervy? Vidíš, co dělají ty hračky se mnou? Ona to má úplně v hlavě. Tady máš pejska. Děkuju. Ariánko, přezuj. Jak se to nandává? Koukej. Pejsek v kabelce. Padlo. OK lidi, tak to byla první hračka. Máš z toho radost? Máš radost? Jo. Každý den jedna hračka. Stačí, dobře? Jo. To si stačí. Ještě? Jo. Trej! Ariánko, trej! Takhle. Jo, jo, to je Sula a to je ten druhý mraveněčík, jak se jmenuje? Jak se jmenuje? Je to Flop? To já vím, asi jo. To je z toho, z Binga, jestli znáte. Koukáte na to taky? Já to mám rád, takový kreslený seriálek pro děti. Bing! Kdy jsem naposledy ve videu na YouTube ležel? To je divný. Nevím, ale mohl by stát a natáčet. Počkej. Flopa! Flop. Flop. Flop! Děvčo, chceš dárek? Tak si vyber jaký. Jo, jo, jo. Opička. Opička? Už. Co to je? Co je za problém? No, takhle. Yes, yes, yes. Jo, kyblík. To se musí skládat. Tady je jasný návod, jak se to vlastně musí skládat. Máme tam i samolepky, ty kráso. Opa, to je vončo. Tak, šikovná. A máš to trošku křivě. Já mám pocit, jakože to máš trošku křivě. Tak, tady máme koště. Vlastně jedno už je za kamerou. Je, co? No. Tutu. Bordel. Tady máme kaktus. To je ten mexikáncej? Jo, štěpí. Mexikánský kaktus. Hej, to vypadá, že drží v ruce čupa čupsy. No, já ani nevím, jak se jim říká. Napište někdo do komentu, jestli víte, jak se říká těm hudebním nástrojům mexikánským. Ty se bojíš? To je detektor lží, to je něco pro mě. Podvedl jsi mě? Ne. O, to je ten zvuk správnej. To hezky bliká úplně. Tutu. Co je? Jau. Co? To jsem dostala elektřinu. Fakt? Jo. Umíš vařit? Ano. Já neče. Tak neumíš prej vařit. Co to je? Co to je? Ariánko, šváby, přišli nám šváby. Bojím. Ty se bojíš? Jo. Proč se říká dítěti, který je hezký, broučku? Kámo, no tak to je humáč. Lidi, ono se takhle hejbe, ten brouček.
Já tohle budu točit na děti na tady kempu jako pranky. Polož. Tak už asi hračky z Vyše rozbalovat nebude chtít nikdy. A doufám, že tam nebude nějaký had nebo něco. No ještě, jako jsou ještě objednaný blbosti takový. Už se trochu bojí, už to rozbaluje s respektem. Už má takovou nedůvěru. A ty jsi taky už takhle opatrně koukla do toho. Ty morče. Křeček. Co to je? Je, aha. Trošku tam něco chybí. Jo, čum, komín jsem našel, mám to. Písek. My jsme s mámou dokázali vypadat něco neuvěřitelného. Jo, a Janko udělat. Hovno v pytlíku. To je nějaký hovno, ne? Fuj. Víte, to je hovínko. Hryanko, dobrý už. Vyť je to jen hovínko. Lidi, tohle nebylo ani ze Švábu. Pojď sem, ty se bojíš hovínek. Co to tam máme? To je to, co, s čím se nehraje, ale máme ho tři prdele. Yes, tohle je závit, tady se to točí. No právě. Počkej, co? A to je docela i kvalitní. Počkej, ty máš alergii. A to se objevilo až teď, včera nic. Ráno neměla takovýhle to. No, tak tohle je dobrá sranda, to mě baví. A je to docela kreativní, řekl bych. To na logiku prostě, no. Co? Co to je? To je to auto! Autíčko, neboj se. Autíčko, na? Ne. K tomu jsou hodinky, lidi. Hustý. Ovladač. Tlačítka. Nechcem to, jo? Tak, hele. Tak to vrátíme zpátky do Číny, Ariánko. Jo. Jo? Necháme to tady na straně, že to nechceme. Tak. Jo. Já myslím, že ten megafon bude větší. Haló. Jak se máš? Můžeš tam mít robota, holčičku, kluka? Jak se máš, Ariánko? To je opička. Co? Ale přijde ti taky, že tohle ty dárky nebo balečky jsou víc o našich hračkách nebo o tvých než o Ariánče? Zatím ne. Proč to dělat jednoduše, když to jde trhat? Mimi! Parádo, potato, la macchina! Stuart, banana! A zase baterky. Ne, to není do vody. Jo, tam zase naliješ vodu. Sem naliješ vodu a ono to stříká z toho. Nejezdí po vodě. Ne, to myslím, že ne. Ježišmarja, tady se to musí všechno šroubovat. Tady šroubky. The water spray game started. Tak prej to stříká vodu. Ježiš, ne, toho je ještě, koukejte kolik. Oh, ne, pane bože. Pane bože. Když jsi žvejku? No? Ah! To dává šok? Jo. Koukej, to je autíčko, co jezdí po stropě. Ale ne, to je pěkně nekvalitní, kámo. Koukej, auto. Hop. Uf. Hej, počkej, na mě nelez. Víš, to nejde. Tu máme mámu. Koukej na její obličej. Rozbalujem. Jo, to jsem si objednal zas pro sebe. Tohle jsem zažil jednou v životě, jsem si s tím hrál a hned na poprvý jsem prostě to zapíchnul do té dírky tam. Hned na poprvý. Takhle to má dopadnout, jo, lidi, koukejte. Takhle, hop. A nebo sem na to může ještě padat. Hop. Tak. Drž. Jak jí to teče po bradě, ta slina? Bojíš se, Ariánko, bojíš se? Já docela taky už.
Tohle je zase prankova věc. A vypadá to docela věrohodně, ne? Jo, docela jo. Ježiši, na co to je? No, to a k čemu? Ne. Tam jsou takhle malý věci, lidi, takhle malý. Náhodou, já vím, co to je. To je přesně to, na co jsem se těšil. To je prej 40, mělo to být 40 kousků, ale to nevypadá na 40 kousků. Koukej. Čuťu. Malý, roztomilý, ta? Jiu. Když to dáš takhle, jo, to by šlo. Top. Zkoušíme. Na, dej to tam, teď se ještě nekoupeš. Co to bude, až to bude? Oh, zlek, kámo, zlek. My jsme fakt objednali tu ovci. To ty jsi objednal ovci. Ty krása. Hej lidi, všimli jste si, jak se ta ovce brutálně po rozbalení z toho igelitu zvětší? Já na to musím furt dokola čumět, to je neuvěřitelný, jak se úplně nafoukne. To je nějaký kouzlo z Harryho Pottera nebo co? Ne, ono se zase půjde. Koukej, ježiš, to je ten stromeček s tím... Co? S tím lepením, jak jsi říkal. Aha. Tak, a takhle nalepíš čísílka. Jablíčka nalepíme všude. Hop, tak. Hej, kámo, oni nám poslali nic. A to bez keců. Tam nic není. Neobjednávali jsme se nic? Možná jo. Hochu, to jsem ještě nezažil, mě by zajímalo, kolik nás to stálo. Tomášek! Co to je? Zatáhni za to. Pojďte! Poslední balíček z Číny je bowling. Bowling! Tak jdeme si rozestavit kušelky a hodíme kouly. Jdem na to? Jo. Takhle vezmeš a koukej, takhle hodíš, koukej. Tak, Arianko, házej. Vedle. Musíš po zemi, Arianko, takhle, koukej. Po zemi. On the floor. Yes! Ne, rukava! Ne, tak přes hovno. Ne, tak. Chytni to prostě a zatáhni to, nebuď srap. To bude rána. Nebude, prosím. To bude rána, ukáž, jak je to velký, kolik je to napětí, jaký je tam proud. Use at your own risk not recommended for children under 14 let. No, tak to si nakašli, to je od 14. Zatáhni za to. Zatáhni za to ty diváku na YouTube. Yeah, to je co? Co to bylo za zvuk? Lidi, jsme na konci videa a my moc doufáme, že se vám videjko líbilo. Že jste si užili Arianku, že jste si užili. Vypadni s těma šokama, hochu. A řekni, odebírejte mýho tátu. Odebírejte. Tátu. Tátu. A dejte. Dejte. Like. Like. Ale proč jsi někde tam? Tady máš koukat. Like. Proč jsi tak připálená? Ok, lidi, my doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, dávejte už odběr a lajky, chápete, salam párky, protože odběr, když dáte, tak budeme mít skoro milion odběratelů, milion. A to chcete. To je hodně nul, takže budeme všichni nuly. Co zase tady děláš s těma bzučákama? Já už tě nefakt nevím. Já už plný zuby. Nesnáším elektřinu. Tak jo, odebírejte tenhle kanál a hlavně merch na enjoythemovement.cz, to uvidíme se v letě na Tiny Campu a nebo na workshopu. Takže ahoj, bye, jede tramvaj a pozdravujte mámu, čus. Nestrácejte ponožky. Jo, nestrácejte, pak je nenajdete, čau.